Ahoj, já jsem Maki a vítěz dneska se dobrodružňáku s Vendou. Čus. Ale trošku jsem si zamotala jazyk. No, až tak. Jo. V minulém díle jsme dostali krásný dalekohled. Teda ano. Teďka hovno vidím, protože nejsem pod tím, ale je boží. Takže jsme hezky dojeli krásnou vlastně magii, white magii celou. Jedničku, tier 1 a teďka se pouštíme do tier 2. Na začátek jsme si udělali ten runic altar, takže jsme si ho vycraftili, ještě ho neber. Vypadá to takto. Je to celkem jednoduchý, takže... Vem si ho ty. Beru. A kam ho dáme? Hele, já bych ho dala asi někam tam, kde... To máš furt tamto. No právě ten runic altar, ten je podle mě tady k těmhle k tý maně. Jo? Mhm. A já tak ho prcnem sem třeba. Dobře. Vypadá dobře. To vypadá hustě. Ale vůbec třeba jako nevím, k čemu by měl být. Ale já vůbec nevím. Myslím si, že právě bude k týmaně. Jo, počkat, ale to... nám si zase neudělal questík, která mě se neudělal questík. Ono je to právě ze stejného levelu, víš. No jasný. Já potřebuji udělat nejdřív questík, aby si to mohla claimnout, aby se mi to mohlo otevřít dál. Což mi to trošku, co byl update, tak od té doby mi to trošku jako blbne. Ano. My jsme vlastně už minulý videjko v podstatě jsme hráli na novém updateu. Jo. Ale že by tam byly nějaký extra jako velký změny, to se říct se moc nedá. Jo, nelidí. Zatím jsme nic nepocítili, jenom to, že mi prostě jde blbě sbírání questů. Jo. Jinak Maki, já mám teda Ender Perly a já rovnou můžu udělat další questík to Mana Perl, takže já tady mám... Jo, to vypadá hustě. Koukej, hele, já mám Ender Perlu a... Rovnou mám. Vypadá to hustě, ta mana perla. Jak funguje, co myslíš, můžu to trefit? Ne, to podle mě k ničemu, jdem z toho podle mě kraftíme. Do prčic. No, a rovnou z toho máme udělat ještě nějaký assembly halo. Sakra, co je? To budeme potřebovat mana steel, workshop a mana peer workshop. Mining dynamitus. Já koukám, to teda bude nějak to assembling halo, bude nějaká podle mě kravina. Něco s krafťákem, no řešit to nebudem. No, budem to kraftit nebo ne? Asi ne. Dobře, tak ne. Můžeme si udělat mana tablet, což je věcička, kterou vlastně můžeme hazovat z toho mana poolu tu manu, ale je to taky zbytečná věc, pokud to prostě nechceš nikam házet, pak k ničemu. No, tak to uděláme asi až za kamerou. Asi jo. To jako, nebudeme dělat tady. Runa. Runy bude... Uděláme runy? Runy. Můžeme to zkusit. Ale vůbec třeba nevím, k čemu ty runy jsou. To já a to už se dělá na tom altaru. Mhm. A nebo hele, v tom tvým se ještě blokovkou. Helen, máme nějaký dilithium ingot. Já myslím, že ne. Jo, dilithium. Ne. Podle mě taky ho nemáme. Ale nevím. Jak jsme rychle začali, tak jsme rychle skončili. A kde to máš ten dilithium? V tom černém prachu. Jo, nocturnal powder. Tak tam třeba dilithium. Dilithium a to se dělá z dilithium dustu. Počkej, možná ten dust máme. Dilithium dust se dostane z nějakých... Ne, tak ne. Můžeš vtf, co to je? Jo, nějaký orečko přímo, ale lidi, to je opět totálně zvláštní. Počkej, ono to jde z toho, jak máme takovou tu malou pecičku, jak se dělal. Takovou tu... Tak tam dáme dilithium krystal a elektrotin. A mělo by se to vytvořit. A my ten krystal máme? My ten krystal máme. 3. Kolik jich potřebujeme? 4. A z jednoho máme... Počkej, pš... My potřebujeme 3, máme 4. Ticho, máme... počkej, to zvládnem. Já jsem to řekl ještě blbě. Jde to zkusit, já si myslím, že bude dobře, málo. Já se doma mám kouknout na ty runy, jo? Jo, dobře, koukni se na to runy. To bude trošku jako zajímavý, co abych se přiznal. Ale, počka, no. Tak to asi nebude tahle ta pecička. Pulverized mana infused metal, what the f... Mana infused ingot. Lidi, to je trošku už jako tady jako složitější. Induced smelter, máme smelter. No, je tam. Jo. A kde? Někde tam. Kráš? Já vím, že tam prostě někde je, takhle jednoduše smelter. To řeknu. Jo. Máš počkat, ho? Mám ho, ale nevím, jestli to bude ono.
Určitě. Spíš ne. Počkej, jak to tam kreslej. To ti nepovím. Taky ne. Hop, hop, počkej. Jinak. Čem tyhle ty dvě? Tak. Vypalujou kovy, co potřebují vysokou teplotu. Mana, a to hodím tak sem. Proč to tam nejde? Ženo, nevíš, proč to tam nejde? Ukáž. Jaha, nic. Už jsem na to přišla. Dobrý. Já tady musela jenom odkliknout. Dobře. No, já tady jednu věc jdu teda hodit do tohohle altaru. Dobře, už to tam je v tom. Ano. A teďko potřebuji mana steel ingot a copper ingot, takže to teďko seberu. Až dám pomalu, jestli do toho dávám. Mám dva. Co máš dva? Toho dilithium ingot. O, super. Copper a mana steel. Au. Přemýšlím, Maki, kde máme mana steel? Mana steel? Nevím. Mana steel? Mana steel? Nevím, kde máme mana steel. Měl by tam být, ne? Já si občas říkám, že lidi, tyjo, jak to, že můžete koukat na takový retardy, jako by se... Mana steel ingot, mám ho. Já ho mám taky. Jenom jak můžete koukat na takový retardy, jako jsme my dva. Jo, to nevím. Máš block of coal? Ne. Ježíš Maria. Tohle budeme potřebovat blok. Dej mi ten mana steel, ty jsi ho sebrala. Co ještě potřebujeme? Ty jsi mi sebrala mana steel. Aquaman. Aquamana máš, nebo Aquamana co? Aquamarine. Je skoro to stejný. Ten je tam potřeba do toho vody. Do mana vody? Steel plate. Mana steel plate. Co? Mám to. O čem Maki vůbec mluví? No o tom, no tom. Já vůbec nevím, o čem mluvíš, Maki. Spawní se plz na ten ostrov. Proč? Abych se tam mohla spawnout já. Běž tam. A proč tam chceš jít? Ježíš, běž tam. No. No, čekej. Dělám ti quest. Jaký? Já vůbec nevím, jaký děláš. No, uvidíš. Jo, a ještě potřebuji incest. Nebo černý barvivo. Na to jsem zapomněla. Já furt lidi nemáču, já nevím, jaký děláme quest prostě. No tu černou, černý powder ne. Aha, tak to já vůbec nedělám. Ježišmarja Vašku. To já nedělám, já dělám něco úplně jinýho. No to je hrůza lidi. A dej mi ten mana steel, ty jsi mi ho sebrala. Tady máš mana steel. No, ještě. Dobrý. Čekej, mám ho u sebe? Máš polovinu. Jo, dobrý. Děkuji. A koukni se prosím do barev, co tam mám, jestli tam není černý barvivo. Je tu mystical black petal. Ne, potřebuji barvivo. Barvivo tu není. A zabiješ mi když tak toho? Koho? Tebe. Ne. S radostí. No? Já nevím, jak se to jmenuje do háje. No a tak to ti nepomůže. Ve vodě to žije. Co? Ve vodě to žije. Má to chapadla. Jo, to... Já nevím, co má. Bože, no... jo, zabil bych, ale to by tady někde musela být nějaká voda pro to, jakoby takhle. Ty tady máš vodu. Tady je i hluboká voda. Sakra, já jsem do toho dal baťoch. Ježišmarja. Já dělám 10 věcí najednou, boha. Jak 10 věcí? Máš udělat jednu a to je pro mě. Jak jako to je pro tebe? No pro mě. Já dělám ještě pro sebe něco. Ale máš to dělat pro mě. Kde máš tu hlubokou vodu? Tady, pod sebou. Víš proto co, já tam skočím. Proto nechci skočit a zabít si to sama. Dobře, jsem mrtvá. Na blok jsem to dala. No tak vidíš, jak dobře, to tam seš. Máš mi říct, že tam padáš. Já už jsem tam šel. Ale byla jsem rychlejší, ale to jsem neviděla, jestli přežiju. Tak jo. Tak. Ježišmarja, kde to tak. Je? To ti nepovím. No, to já taky sobě nepovím. Protože to nevím. Tak. Protože to tady nechce žít. Chápeš to? Okay. Ono to tady nežije. Máme? Jo, sugarkiny máme, já jsem si říkal. Když tam jich máš, prosím tě. Potřebuji 9. Dobře. Já si chvilku budu hledat. Tak hledej Maki, já budu kraftit. Lidi, chápete to? Mám to tam dobře, že jo?
Teďka úplně vidím, že tam budu tam psát. Hele, mám to tam dobře daný a nic to nedělá. No. No co? Já, ty potřebuješ ještě tuhle hůlku. Jo. Ježíš Maria, to abyste nosili Vaška furt na klíčích. Jo. Je to nejlepší, co se ti může stát. Foj. Cože? Tady chcípnu. Jsi skočil nebo co? Jo. Ty jsi želi, to proč to děláš? Bungee jumping. Jo, okej. Okay. Já se chvilku budu čekat, než se mi vlastně, až než to budu moc claimnout, což úplně na prd. Ale pak budem Cave Illuminator. Jinak já teda musím říct, že tady jsem teda dělal něco s tou botaní, nebo s tou botaní s tím altarem, jak jsme se vykraftili a vůbec mi to teda nefunguje. Jo, a neděláš to blbě? Nepotřebuješ k tomu taky hůlku? Spíš potřebuji k tomu asi tebe. Jo. Tam je teda jako napsáno, že nahoru máš položit ten kámen nějaký nebo co to? No. Tak jsem ho tam položil a nedělá to vůbec nic. A já to prostě nemůžu se claimnout. Mám to claimnout já? Jo. Žeš, ne, boom. Ne, už to zase bouchlo, boha. Mě se to laglo. Dobrý už. Odpal. Dobrý. Já myslím, že dáme radši asi už zase den, viď? Jo, to už můžeš. Tak. Tak tady asi jako dneska mi to není souzený. Dneska nám to vůbec není souzeno, mě přijde. To je prostě ten blbej update. Jo. Koukej, víš ty věci takhle na tom? No, vidím, no. A v podstatě prej jako tam je napsáno, že... No. Máš tam na toto hodit Piece of Living Rock. No. Ten mám. Boom. On top, ano, to jsme dali. A nepotřebuješ, aby ti tam šla ta mana? Ne, právě, že to mám přiřazený. A právě potom Swand of the Forest, na to mám pravým kliknout. Nic se neděje. A funguje ti tam ta mana? No jako tady odsud, jako tady z tohohle, by tam teda jako ta mana měla jít, tady z tohohle spreadru, jo. Ale nepřijde mi, že by tam jako nějak extra jako chtěla. Mhm. Což je jako jiná prd, nevím. Ha, že bych? No konečně už. Ha. Když má co to... No ježiš, no tak tohle lidi už nestavím. Na to nemám nervy. Já už vím, v čem je chyba. Jo, v čem? Tady ten runic altar máme položit minimálně jeden blok od toho mana poolu. Takže já to zase zničit. Promiň, Benda. Jsem maky na to tam dala blbě. Prosím? Nepros. Prosím, jak jakože já jsem to tam dala blbě. No ty. Ti dám, že jsem to tam dala. No ty. To je hrozný lidi. Jenom. A ty jsi hrozná potvora. Ty taky. Hej. No, ty to můžeš říkat, já ne? Neber mi ten kámen. Aha, pardon. Vidíte, přijde makina. Čmajs. Už to tam máš, sorry. Dobrý, ještě já tam musím dát tam ty zbytkový věci, co tam jsem. Zbytkový věci. Jo, tady. A co z toho bude, až to bude? Dělám ten questík na ten... Má na tablet? Ne. Počkej. Bum. Pravím jo, pasovky. Na tu runu. Jo, ale furt to nejde, vidíš to. A ty tam děláš určitě něco blbě. Určitě tam děláš něco blbě. Tfa, proč to nefunguje? Máš tam všechno dobře? Máš? A tak na to tam přiřeď tu. Hop. Tfa, proč to nefunguje? Lidi, můžete mi to vysvětlit? A máš tam kopr? Nemáš si... tam třeba ten? Bronz? Ne, mám tam přesně kopr právě, jo. No. Maximálně co jediný mi může přijít, jako v čem by možná mohla být chyba, je, že tam ty věci můžou být jako jinak hozený, jo. To je tak jako maximálně, jo. Ale... To si myslím, ne, máš to dobře hozený. Já to mám třeba úplně obráceně, jo. Se mi to ukazuje, jo. A to by se mi tam neukazoval ten recept, prostě proč? No nevím, je to divný. Hajzla jedána. A já si s tím nepomůžu. Zmetek, proč se nechce vycraftit? No nahoby, no. Vodní runa nějaká. Mana je prostě u toho.
Tak nevím. Na maximálně tady je napsáno, že ještě, že place mana spreader while on runic altar in the space between the two. Jakože možná, že v tom furt stále není ta mana, jo? Je možný, že to prostě musí být ještě ten mana spreader, že ten bych možná tady teoreticky mohl vzít, protože ten... Tady ten se nevyužívá vůbec, tak já ho vezmu. Dobře. Že bych ho položil tady na to. Jo. Takhle. Ha? Jo. Jo, jo, jo. Jo, už si tam dělám. Už se to plní a... Už to můžeš. Pravý? Je to tam. A k čemu, že ty runy jsou? Hele, vůbec jsem měla jen to quest. Rune of the water máme. Ještě tak ještě tu... Rune of fire. A máme nether ward. Myslím si, že asi... Nevím. Já bych řekla, že ne. Ale mana steel ingot, mana powder, basalt ingot, ten určitě máme. To vím. No, tak potřebujeme ten nether. Ale my se stejně potřebujeme jít do netheru, protože na to máme quest. Jo, to jsi vlastně ani neříkala. Jo. Že lidi, my jsme, jak já tady dělám, kde to je? Tady. Tak až teďka se máme dostat do netheru. My jsme tam tak trochu už byli. No. Ale to vůbec nevadí. Přesně tak, nevadí to. Bum. Takže tam půjdeš teďko ty? Jo, asi jo. Půjdeš najít teda nether warty? No, zkusím, pokud neumřu. Takže umřeš? Jo, taky si myslím. A co, když tam budou nový příšery? Myslíš? Tak mě tam takhle opouštíš, jo. Myslíš, že budou nový? Nevím. Tak já jdu s tebou, no. Aby jsi se jako nestěžovala. Ale možný je vše. Jo, no. Tady je liška ohnivá. Nechci. Já jdu za tebou. Jdeme hledat nedrvarty. Lišky ohnivý, ty nechci. Myslím si, že možná to hledání těch nedrvartů bude celkem složitý, pokud tady teda nikde nemáme tu pevnost. Ona tady někde byla, ale nevím kde. Já si taky říkám, možná tam tím směrem za tebou, že co mě tady zabíjí? Liška, aha. Já si myslím, že někde tam u tebe to bylo, no. Čekaj, já tady natěžím kvart, protože to je taky na kvestík. Dobře. Já jdu hledat dál. Teda sice nevím kolik. Aha, 64, no tak na to kašlu. Aha. Až tak? Jo. Si myslím, že možná by to mohlo být někde tím a tím směrem, ale nevím to. Ale víš, co je myslet si? Úplně, nevím, jestli je úplně jisté. Ale já nevím, kde by to mohlo být. Tady jsme třeba vůbec nebyli, tady třeba mapu nemám vůbec vygenerovanou. Nevadí. Ten modrý oheň je strašně hustý. To teda. Taky se mi líbí. Jenom je problém, že to nemůžeš asi přenést jako k nám domů, no. Já se ne, no. Hlavně nespadni. To tady nemám. Já nevím. Vůbec totálně nevím, kam máme jít, Maki. Já taky ne. Ale blbý, že ten... Ne, tady to vlastně roste jenom v té blbý... V čem? No v tom hradu. Jo. Že to neroste někde jinde i. Což je škoda. To teda. Tady máme ten Frostburn Ice, což je led. Ledrovský. To je, jo, to je nějaký blokrum, to nic. No, toto hledání bylo lidi asi na dlouho. To asi jo. Tak, lidi, mě na to hezky našel, takže jsem se na něj portla, zdrháme! Já nemám jídlo, Vendo! Já umírám. Paráda. Já jsem uhořel k smrti! Ne, tohle zabiju vám, říkám. Tak nezabiju, proč do něj nemůžu třískat? Vůbec nevím. Asi umřu. To jsme jako umřeli takhle rychle, jo, chci ne, říct. Ne, pohodě, ještě žiju. Do prčic, má kolik jich tady je? Já nemám jídlo. Nemáš jídlo, jo? No mám jídlo, ale...
moc lidí, teda moc monster. Moc lidí, moc monster, takový to maky, tak už se rozhodni. Ne, já se chci zakopat, ale to nestínu, mám jedno srdíčko. Já už jsem v pevnosti zpátky, tady jsou nějaký ovce. Cípáci. Zakopala jsem se, jdu se najíst. Dobře. Koukám, že jsme každý šli úplně jiným směrem. To nevadí. Já se najím a vylezu. Dřív ne. Dobře. Tak kaktus si dám. Oh, jak mě mohl... Já jsem teď maky zabil vidra. Jak mě mohl spálit přezeď? Jo, tak to nevím. Že vypadni! Bože. Už proč jsou tak silný? No, je to tady docela dost silný, co si budem. Já jsem mrtvá. Už zás? Jo. Nevadí. Já se teda tady pokouším trošičku o něco. Možná se někam dostanu, hele. Mhm. Tak už jsem uvnitř v pevnosti, Maky. Dobře. Ale hledám teda všude... Jo, máme drvarty. Jo, já se tam musím říct ještě dostat. Stačí, že budu tě, ne? No, ale já potřebuji své věci. Jo, takhle. No tak to je jiná. Já to vyměním za bone meal. Teď se mi to laglo. Já se tam totiž teleportuju. Aha. No a já mám vidra na sobě, to je fakt super jako. Rychle, spaven. Dobrý, mám jedno strýčko. Mare, tady jsem umřela. Tak a já jsem, teď Maky, teďko budeš mít lak, jo? Jo, v celku. Já jsem mu teďko portu zpátky hezky. Dobrý. Ty máš s 1,5 srdíčkem. Takže já se teleportuju zpátky na portál a jdu domů. Ano. Nedrvarty mám. Jsem za to rád. Takže já rovnou teda hodím do tohohle, jo, do toho. Jo, dobře, dobře, dobře. Hoď je tam. Jenom jeden. Ale potřebujeme jeden blaze powder. Gunpowder. A ještě potřebujeme nějaký ten, co to je, elektro něco. Ne, mana powder, jo, ten mám. Dobře. Blaze rod potřebuješ, ne? Ne, blaze powder. Přímo. Fakt. Přímo, Maky, víš? Přímo, jo. Jo. A jo. A máš je nebo ne? Hele... Blaze powder nemám přímo. Mám. Ježíš, já jsem debil, já tam hodil meč. Tak to rozbí. Ne. Ne! To je můj meč. Tohle? Co dál tam chceš? Hele, Nedrvard. Jo, tady máš meč. Děkuju. Nedrvard, mining backpack, to mám tam tohle. Jo, tohle už chceš. A... Mana steel. Mana to už tam máš. Ingot, ten tam je. Gunpowder. Mana powder. Gunpowder jenom. Jo, gunpowder. A máš ho? Já se kouknu, mining, to nebude v miningu, to bude v huntingu, ten mám tady. Nemám. Já už jo. Tak super. Tak a já jdu ještě pro ten rock. Pro ten kámen. Ten je tady. Ten living rock, že jo? Takže já zase mám místo, takže to je super, tyjo. Už to můžeš udělat tou hůlkou? Já bych rád, že nemám místo, takže já musím rychle si tam něco udělat místo, víš? Takže šup. A to není na hůlku, Maky. Když to je vlastně na druhou hůlku. Mně se narodil bejček. Bík se mi narodil. Bejček? Bík se mi narodil, no. No a hůlku mám tady. Tak, hele, koukej. Je to tam. Super. Takže vlastně vyhodu bychom měli ten quest hotový celý a můžeme potom dělat nějaký další runy, i když teda vůbec třeba nevím, k čemu ty runy jsou. Vůbec. Nechápu jako. Ale asi tím pak budeme taky něco čarovat. Ale já chci zase ten clay. Máš tu runu modrou u sebe? Modrou ne. Aha. A proč? No, aby se udělal ten quest.
Když ten quest už je dávno hotový. Já nemůžu nic claimnout, jak to nemáš u sebe. Tak dej rnou detect. To taky nejde. Třeba ten červený to u sebe mám. No to červený máš u sebe, takže ten se dá dost. Udej to. No až teďka to půjde. Já už to dávno mám. No já ne. Tak. Já ho lidi zabiju. Tato. U mě to nejde tak rychle, jako u tebe, víš? Ok lidi, tak tady to ukončíme. A uvidíme, určitě příští díl asi budeme slavit Silvestr, takže budeme dělat nějaký bombičky spolu s Vendou. Jo. A už nějaký máme připravený, že já jsem teďka dostala i z questíku, takže uvidíme si dalšího videjka, bude to v pondělí, takže se mějte krásně a čus. Čus.